a dávám 4 body. Když tady tak všichni sedíme, tak já bych vám chtěla říct, že jsem zvolila taktiku a to nedat vám někomu více jak 4 body. Tak abyste to věděli, mám vás pořád stejně ráda a pořád jste mi stejně sympatiční a pořád jste podle mě dobře uvařili. Tak já bych se chtěla všem od srdce omluvit. Strašně mě to mrzí, ale všichni jste dostali stejný počet bodů. Všichni jste dostali 1 bod. To je večer, že? No, co vy na to, pánové? Jakože nemůžem. Pakorky, jakože... Jako, užijte si, děvčata, si ty peníze. Vyhledajte krásná. Užijte si je. Jo. Možná ne, uvidíš. Ve štětce ne 50 tisíc, takže jestli já vás chcou koupit, tak já vám musím dát 50 tisíc, jasně moje. Za mě dnešní večer byl asi nejslabší, hostitelka neměla nachystanou, neměla navařeno, v podstatě nic nechutnalo, kromě části stehna a knedlíku a takové to hraní na city mě docela dost ovlivnilo a proto dávám pouze 2 body. Tenhle jsem si pochutnal nejvíce jenom na kachně, jinak ostatní nebylo tak perfektní a zábava byla ze všech nejslabší, proto Katrin dávám 2 body. Dámy, tak si zvedněte ty poklice. 3, 2, 1, teď. To nevadilo. Mě to upřímně nevadí. Tady to máte. Mě to taky nevadí. Já jsem to chtěla zkusit a mě to nevadí. Taky mě to nevadí. Tak mě to neučuje děti, prosím tě. Katrin si vyvařila 13 bodů. A to na vítězství nestačí. Taktika nevyšla. Zase ne. Dobře, mě doufala jsem, že dostanu nějaký svině, kurvy a takový, na kterých prostě si to úplně vyžeru. Úplně prostě si je budu vychutnávat a to. A mrzí mě to hrozně. Vítězem se stává... Stávají... Kuba... A Vlastimil. Pánové, gratulujeme! To byl dobrý. To taky. Jsem si myslel, že to jde všechno. Já jsem sem nepřišel v peníze. V podstatě. Ale pro zážitek, pro přátelé, 2 jsem našel. Tak super. To vás dožil. Ajde. Další týden za námi. To bylo něco, co? A jak to vidíte vy, diváci? Kolik bodů dáte Katrin?